Takže co si dnešní video bude, jak si vytvořit přání pro tátu. Dneska je 18.6. a to znamená, že je den otců, takže jdeme na to. Takže budeme potřebovat špejly, izolepu, nůžky a vystřihlé kolečko. Tak, můžeme jít na to. Takže na to kolečko si můžete napsat přání. Takže já si ho tam napíšu. Takže já už ho zřejmě mám, napsala jsem si tam takové, jakoby, že pro tátu den otců, takové srdíčka. No to moc nejde vidět, ale vidíte, že to je vybarvený oranžově. Jsou tam to a takhle to je podtržení, jakoby, že myslím si, že mi to bude stačit. A že teďko to nalepíme na špejl. Takže takhle si to tam přilepíme. Tak. Kde je začátek izolace? Tak. Tak ono tady stačí vždycky spát. To utrhnu. Tak. Takhle si vezmu to. Radši ještě jednou. Co to někde lepí. A potom no ještě něco udělám. A tak to už nebudu natáčet, protože to bude špatný. Takže úplně bombový. Takže máme to. Já si myslím, že jsem taky takhle ještě něco udělám. Třeba tady bude mít další takhle třeba něco nebo to. A to vymyslím, když tak potom. Takže máme to hotové. Takže myslím si, že jste si tady to video užili. Jestli se vám to líbí, pište mi do komentáře. Kdo už si to taky udělal, tak mi to napište do komentářů. A prostě pořídí. Takže ahoj, mám vás ráda.